Kdyby vás teď někdo přepad. Tak bych se bránil. A já? Mám za sebou kurz sebeobrany. Jo. Ty nečum. Jezdíte po chodníku. No co? Co s tím uděláte? Proti zákonům za dezinformaci můžete dostat nějakou pokutu, nebo můžete jít až sedět. Tak jestli mě chytí, ale. Dál Jméno to bez. Alex Prokop. Bych vám jel. Mně? Ano. Přes 40, nebudu vám přesně odpovídat. Je to Neslyší se vidět. to. A kam pak jedete? To vás nemusí zajímat. To mě právě zajímá, mě to fascinuje. V duchu normální člověk, já to vím, jenom vy na veřejnosti se chováte. Já jsem i na veřejnosti normální člověk. No nejste. Já jsem vám jednou řekl, nic co jsem vám řekl, jste mi arrogantně řekl, držte hubu. Já jsem vám neřekl, držte hubu. Jaká jste strana? Motoristé sobě.